tady mám. Co tam je zajímavého, hoci v té knižce? Já mám takovou hudibičku. Ale to není angličtina, že ne? To je normální knižka česká, že? Co je první, co je poslední? Pavlíčku, o čem to jsou pohádky? O čem jsi vybral pohádku? O katečkovi. A ukaž mi, kde máš katečka. Tady já se přibližím tam. Je to pravda, katečko. Tak, děvčátka, co vy jste si tady vybrali za knížečky? Já mám básničky. Nejkrásnější hádanky, Evičko, dokonce. Já mám zase rákosnička. Ty jsi vybrala rákosnička a viděla jsi ho na večerníčku v televizi? Zarinko, no. Já jsem se dělal já. Pak si dejte vedle sebe dubky.